Dobrý den. Dneska jsme si pro vás připravili auto, které sice není žádným technickým zázrakem, ale za to vyniká velkou jednoduchostí a spolehlivostí. Využití najde určitě v městském provozu, ale díky silnému motoru 100 koňských sil se s ním nemusíte bát pustit na delší vzdálenosti. Renault Modus je mini MPV vyráběné francouzským výrobcem Renault od srpna 2004 do prosince 2012 ve Španělsku. Sériová verze je velmi podobná stejnojmennému konceptu vozu, který byl představen na ženevském autosalonu v roce 2004. Je to v podstatě vyšší verze Clio 3 a jako taková sdílela platformu a velkou část nabídky motorů s třetí generací Clio. Náš Modus se vyznačuje velmi dobrým technickým stavem, ale opět musím podotknout, je to použité auto a stáří je přes 10 let. Aby mi nikdo nehejtil a po příjezdu prstíčkem neukazoval oděrky u klik dveří, které způsobily nehty minulého uživatele. To opravdu nechci. Pokud si chce někdo vylít zlost nebo má určitý mindrák, tak ať raději nejezdí a koupí si auto jinde. Nemyslím to špatně, ale v poslední době se roztrhl pytel s lidmi, kteří si přivezou baterku, nové monterky a mají pocit, že mohou začít kontrolovat a všemu rozumí. Ale vraťme se k autu. Modus je auto, které mělo v letech jeho výroby dva přímé konkurenty. Fiat Idea a Opel Meriva. Z těchto tří aut zůstal pouze model Meriva od výrobce Opel. Modus se dočkal pouze faceliftu v únoru 2008, jinak dalšího nástupce neměl. A teď k našemu autu. Karoserie je bez promáčklin nebo prorezavění. Modus je obut na zimních pneumatikách. V případě zájmu vám rádi připravíme ještě jednu sadu disků s letními pneumatikami, abyste nemuseli platit v budoucnu za přezutí. Klíče k autu jsou ve 2 kusech s integrovaným dálkovým ovládáním. Interiér auta je opravdu velmi pěkný, bez poničení či zašpinění. Praktičnost a účelnost interiéru je prvotřídní. Myslím, že někteří výrobci by se mohli od Moduse učit. Například místo na dokumenty pod předním sedadlem. Zaklopíte a nikdo nic neví. V případě, že cestujete sám a necháte sedák odklopený, získáte místo na odložení různých věcí. Další úložné schránky nalezneme v podlaze. Všechna sedadla, včetně předního, jsou vybavena úchyty Isofix na dětskou sedačku. Samozřejmostí je vypínání airbagu u spolujezdce. Tím je umožněno nainstalovat dětskou sedačku pro nejmenší vedle řidiče. Zadní sedadla poskytují dostatek místa i větším pasažérům. Bez mačkání lze vzadu převážet 2 cestující. S mačkáním je povoleno 3. Kufr auta není žádný obr, ale za velikost se stydět nemusí. Velikostně plně konkuruje možná i předčí tuzemskou Fabii. Rezervní kolo je ukryto pod autem. Klíč a zvedák na kola jsou schovány pod deklem v kufru. O pohon auta se stará zážehový přeplňovaný čtyřválec o výkonu 74 kW. Tato motorizace se řadí mezi velmi spolehlivé. Díky přeplňování je auto velmi živé a hlavně v hustém provozu se nemusíte bát bezpečně předjet pomalé auto před vámi. Modus na dálnici s přehledem drží 130, aniž by se nijak zadýchával, ba naopak.